Čau lidi, tady my zdravím u druhé epizody naší Dying Light série. Poslední epizodě jsme udělali takový ten cvik, parkour a všechno okolo. Teď už se jdeme vrhnout do pořádné solo akce, kdy už se vydáme krásně do venkovní přírody, která je určitě nádherná. Podívejte se na tu grafiku i po těch letech, to je úplně nádherný. Tak. Ano, ten nám říká, že jsme prostě noobové, bude nám to chvilinku předkládat, ale nebojte, my to napravíme. Trénink dělá vždycky, no přesně takhle vypadá ten trénink. Tak, takhle máme tady zombika, jinak nacházíte v tomhle světě přesně ty části, třeba ty metal party jsou vám hlavně začátku úplně k něčemu, protože tím si můžete opravit, opravit samozřejmě svoji zbraň, ty zbraně začátku asi nebudou žádný velký hit. Já budu takový trošku jako blázen do tohohle parkouru, ačkoliv parkour jsem nikdy nedělal, nejedu podle Taryho, ano, já vím, bože, je to divný. Ale máme tu metal party, ty rád vezmem. Musíme hlavně začátku brát úplně všechno, protože jsme opravdu nemáme vůbec nic. A jak jinak se vytrénovat, než prostě tím, že to budete dělat a zkoušet. Krásný. Tady jsou samý mrtvoli. Tak, zatím nemáme vůbec nic, tak to je dobrý. Hele, tak. Máme tu další metal party, ty jsou cool. Jinak opravdu musím říct, že po grafické stránce ta hra neztratila nic na svém umu. Takže to je něco nádherného. Jinak dá se tady prohledávat úplně všechno od preč, lockpick, tak tady je dobrý, protože tím otevřeme pak nějaký duct tape, rád vezmu. Plastik, to ani nevím, gáza je dobrá, tím si můžeme udělat lékárničku. Jo, tím musíme držet, máme další metal party. A vy nás zasobujete, pane Garfi, Blades, ten je dobrý, tím pak můžeme dělat házecí hvězdy, ale na to ještě je chvilinku čas. Ať se tady vylevlíme, ukážeme si ty krásy. Jinak nevím, každý video by plus minus jsem chtěl, aby měl aspoň 30 minut. Takže tak, budu se zkusit na to zaměřovat. První epizoda mi vyšla, takže doufáme, že mi vyjde string, to je dobrý. Ale vy nás zásobujete, opravdu. Pojď mi nějaký ten baterky, OK, baterky jsou dobrý, to si pamatuju. Máme další metal party. Tak, já si chci ještě ukázat. Ale tady něco je, takže to je. Ale vás tam je taky hodně. Jinak máte tady mapku velkou. Máte tady různý skukanský challenge. Je dobrý to plnit, ale asi si myslím, že to necháme na později. Vždycky, když budem trošku hrát, nebo spíš jako budu blbnout mimo záznam. Tak, jinak můžete tady skopávat. Au. Je dobrý hlavně utíkat, jo, to si pamatujte, to je jako je docela dobrá věc. A držet se, protože opravdu v začátku jste jako noobové, takže tak. A my jdeme na to. Jinak ta vidíte vpravo dole, že ta zbraň se mi opotřebovala trošku díky tomu. A jsme v bezpečné zóně teď, takže easy peasy, pohoda, lemon squeezy. A můžeme si pokecat tady s doktorem. Je někdo doma? Já se k tomu posledním pitím.
OK. OK, dostaneme první práci, opravdovou práci, a my tu máme první Survivor rank, takže jdeme na to. Jo, jasně, to už víme. Survivor rank, tady máme jeden krásný bodík, můžeme jenom jednu, takže Survivor Starter Kit, což nám dá hvězdice, lockpicky, firecrackery a molotovy koktejly na výrobu, takže můžeme pak level vyrábět jak splašený, ale teď se jdeme pokecat se Spikem, který nám dá opravdu první, jak bylo řečeno, chop. Jasně, tímhle měníme Prepare Trap for Bracken. OK, jdeme na to. Musím připravit pastičky, protože to bude. Jasně, to už víme tohle. To už jsme dělali. Tak, musíme připravit pasti. Protože pasti nám zaručí, že Bracken dostane svůj antizen, jinak zjistili jste to, že vlastně ten antizen jakoby není úplně lék zatím. Je to pouze... Je to takový jenom jakoby lehčí přípravek na to, ale že to může potlačit, ale ne, že to by zničí. Help, trapped survivor. OK, jdeme na to, musíme mu pomoct tady. To by měl být ta Jade, jestli se nepletu. Jak můžete tady otvírat káry, nejlepší je samozřejmě ambulance a policejní káry, ale to si všechno potom ukážeme. A jinak máme tu i airdropy, kdy ty airdropy je bomba sbírat, protože to vám dá nějaký bonusy, které se vám určitě budou hodit, ale já tady vidím, že tu máme nějaké metal partíky. Takže toho se nebojíme. Další metal partíky, to je cool. Že mi někdo vysvětlit, jak funguje tahle budova. Dobrý, nebudu se ptát. Ale jsme sakra v parkourře, tak budeme využívat trošku toho parkouru, ne? Dobrý den. Tak, jo, jinak těmhle takhle Tak, moment. Cípně ty. Jo, takže trojúhelníkem, ripernem, vždycky tu zbraň a můžeme ji ripernout dvakrát, třikrát, maximálně čtyřikrát, takže na to bacha, pak už ta zbraň nejde používat. Takže logicky bychom mohli riperovat další plostíky, cool, dobrý. A jinak nacházíme teda tady ty
ošklivý. No tak na tebe, na to zapomeň, kámo, ale počkej, počkej, ale já bych se podíval, protože, proč ne, jestli tady něco nenajdem. Nějaký ten žhavý loot. Tamhle máme nějaký pawn shop. Ne, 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 tohle, hele, ale tamhle něco je, tu bude Geronimo, jo, jsme tam. Tak. Ale máme tu zombie stešu, proč ne, to by měla být nějaká ta kolektivní. Tak ty už asi nic, bráško, ne, nebo my už spolu nic neuděláme, žádnej ten chill, obchůdek. Household supplies. OK, to si nechám, nevím ani čemu mi to je, takže proč ne? Dobrý den. Počkej, počkej, tady byl ještě někdo, já jsem tě slyšel. Jinak je můžete tady jako krásně nabodávat. A hlavně ukopávat, ale... Je to asi jako... Explodovala ti hlava. Je to úplně bomba, bomba, bomba. Mám tě. Máme cigára, ty se krásně prodávají. A my hlavně už ale potřebujeme trošku. Počkej, já to tady chci prohledat, protože... Proč, proč sakra ne? Nějaký to jídlo, to se hodí. Supplies, supplies. Proč ne? Dobrý. No foto, no foto, tady se na mě vrháte jak... Na to zapomeň. Každopádně mi pokračujeme už taky. Hele, máme tady záchranku. Záchranka je dobrá věc, protože tu bych rád jako otevřel. A máte tady samozřejmě lockpick systém. Počkej, teď jsem nějak pozapomněl. Au. Je dále dobrý tyhle parchanty první zabít. Sakra. Tady je ta záchranka, to já bych jí bral, ale teď to asi jako nedá moc. Dej mi baterku. Hele, Harry, já nejdu jako domů, tak. Tak, moment, já to tady musím trošku jako bráško nějak jako uspůsobit trošku líp. Hele, tady je nějaký. Tady by něco mohlo být. Dělej les. Dobrý, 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 krajné. Hele, jde nám to krásně, musím se pochválit, ale je to škoda, ale budu... String mi dej. String je dobrá věc. Polovinu věc ani nevím, na co ještě je, ale tak to zjistíme v průběhu vždycky hry. To... A bledík, bledík je dobrý. Bledík děláte ty házecí hvězdice. Takže ty jsou určitě good. Ale dobrý, necháme prostě sanitku sanitku, je mi líto. A tady máme první záchranný, no to jsem nechtěl tohle. Tady musíme zachránit trapenýho. Tady máme. Tak. To ještě si nechcíp. Tak, dej mi ten looting. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, tady už asi nic nebude, musíme se dostat dovnitř. A tady by měla být...
Je to... Oh. Jinak máme blueprinty, takže můžeme teď vyrábět novou věc. A hlavně tady máme safe zónu, takže tahle ta část je teď safe. A vždycky, když bude noc, to si vysvětlíme jindy, až ta noc bude. A my tu máme další úkol. Tak, musíme se dostat nahoru, protože budeme kontaktovat tu GRE instituci, jak to tady zatím vypadá, jak nám to jde, respektive nejde. Ale dobrý, musím říct, že jako zatím docela krásný čistý průběh, ale tak zatím to není nic tak akčního, jo. Ale tak tady to nevím. Ne, hry, ty mě nedostaneš, já jdu hore a tam je bezpečno pro mě, haha. A máme tu medium obtížnost, jo, no, tak to... No, tak už máme poslední, tak tohle nám vůbec nejde. Ještě kousek. Tak to už teď. Je to tam, máme tam medium obtížnost. Budu si muset hlavně vyrobit ty lockpicky, protože ty jsou vždycky... máme novou brut. Weapon upgrade. Tak to byl jako dobrý šťou. Počkej, ale já se chci pojat na jednu věc. Jak jsme na tom? Budeme mít za chvilku power level. To agility ještě chvilku potrvá. Máme tu teda medkit, lock, máme 9 lockpicků, jo. Nebo že můžeme vyrobit. Ne. Jo, tak to já si udělám těch lockpicků opravdu hodně. Lockpicky ty jsou fajn. A nic to skoro nestojí. OK, to je bomba. Lockpicků není nikde dost, ty jsou prostě bomba. Takže to je jako v pohodě. Ještě si uděláme tady lékárničku. Tohle by nám taky mělo, myslím, dát nějaký progres v tom levelovacím systému. Takže to je pohoda. Tak taky ne, třeba, ale to je jedno, máme další upgradeík, ale já si chci podat ještě inventory, jak tady funguje, jasně. Equip. 40, 39, 24, tohle, tak tuhle pipe asi můžu. Jo, my tady nemáme jako co teď. Repair, dismount, takže. Dík. Waterpipe 24, 39, 40. Tak tohle tak získáme, krásný. A máme teď buď 39, anebo 40. A my máme hasák, my budeme jezdit s hasákem. Hasák je nejlepší, jdeme na to. Tak, máme tu teď za úkol jít na střechu a kontaktovat tu GRE instituci. Jdeme na to, já se tomu posloním. OK. OK, musíme jí připravit další trapy. Tak,
Tak, musíme jí tady odlákat firecrackerama, to by ne... Ne, ne! Máme power level, yes. Oh, dobrý, dobrý, dobrý. Ale tady byla lékárna, jestli se nepletu. A lékárna je vždycky dobrá. Protože v lékárně můžete najít spoustu užitečných věcí, jako medkit z gráty, což je úplně pozitivní věc. Máme tady lékárny. Burger, to nám dá trošku toho jídla. Uhni. A není tady ještě něco. Alkohol. Chcípni. Ještě něco tady se nenachází, což by byla věčná škoda. Hele, hele, hele. Tak, nech mě bejt teď chvilku, dáme si tady šťavnatý kousek. Tak moment, hele, teď jsme jako v pasti, to není úplně dobrý. Dobrý, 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 pokračujeme. Ale jako jde nám to krásně, já se musím pochválit. Tak a teď my musíme kam? Jo, teď musíme připravit na noční žachandu. Ale co pak to tady máme? Co pak se to nachází tady? Tady jsme ještě... Nemůžu dovnitř, jo. Já se tam nějak musím dostat. To mi neříkej, tady něco bude. Na co to tady vypadá moc luxusně, aby tady nic nebylo? Tomu já nevěřím. Tady je... Tady je tohle. Tak tohle asi ne, to je blbost. Ale tady rád to prozkoumám. Metal party, výborně, to rád vezmu, to se vždycky může hodit. Ale... Já teď nevím, co z toho jsou dveře, co ne. Tak nic. Tak, a my musíme pokračovat, protože nemůžeme se tady jako... Hard, ty vole, já bych to vzal, rád vzal, ale teď to není úplně to pravý ořechový, co můžeme udělat. Protože my se musíme dostat hore. Dej mi prkno. Prkno se vždycky hodí. Co to bylo? Tak pojď, musíme připravit další pasti a pak už to ukončíme, protože si myslím, že už to bude akorát nahrávání. Medium, medium. Tak tam nikdo není, OK. To není úplně pozitivní, ještě tady zkusíme otevřít. Dobře, a hele, tak to byla velká klika, ale máme to, máme to, máme to, krásný. A my máme ještě... Fencer, to mi dej, to je další upgrade. Každopádně... Tady už vylezeme a já si myslím, že tam už to pro dnešek ukončíme, protože jsme toho... Au, co děláš?
udělali opravdu hodně. Když se mi to i povede, bude to bomba. Jo, my musíme skočit, jasně. Tady ten parkour je dobře vymyšlený, není to tak občas tak jednoduchý, jak se zdá. A jsme tu. Takže ještě to tady vyloučíme. Ne, tam to šlo. Ne, tak to je. Máme to, krásný. Další médium je easy pro nás. Ale my máme další zásobičky. Svých sladkosti, to nám dá životy. Tak, to tady rozsvítíme. Ale já si myslím, že tady už to asi pro dnešek uzavřeme. Myslím si, že jsme udělali další kus dobrý práce, takže lidi, já se pro dnešek s vámi tady rozloučím. Pokud se vám ta série líbí, podpořte ji komentem, odběrem, lajkem a my se vidíme příště, kde budeme pokračovat ve vytváření více těch trapí, trapů na noc a příště, lidi, mějte se a pro dnešek čau.